ze svých rozmanitých pozorování, četby a z hovorů s různými lidmi nabývám dojmu, že Rusko, tato ohromná a důležitá země, zvolna se vydává velmi zvláštním směrem. Směrem tvorby jakéhosi nového typu autoritativního režimu. Ten typ je nepoměrně sofistikovanější, než byly klasické diktatury i než byl klasický komunismus. Zdá se mi, že to je vývoj nebezpečný, nejen, i když především pro ruské občany, protože vede k omezování jejich svobod, k omezování jejich občanských práv, vede ke snižování obecné kultury lidského soužití, ale že je to vývoj nebezpečný i pro další země, vlastně pro celý svět.